Jo, ale tohle je to ale je to vykrásně. Každý měsíc nebo 14 dní. Školu, vy? Na školu, jestli tam nějaký soustředěný. Nereagoval. Já jsem soustředěný. Pracovníci rybářství. V Kumáku. Jihočeský univerzity. A závodit se nezdá. Rovna jsem se skáděla po Bohošovi a pryč jsem se vyšla. Bude zítra. Pracovně. Je tady menší, hele. To krátký, pro mě to krátký. Se vydají si budou držet ty dřevěný. Ježišmarja, ty tam to ani nenapíš. No já to schovávám a mám to furt vyhodit. Tady. Pečko od slova pajdati. Tady ta krabice umí ložnice. Ale to důležitý věc zná, to musím přesunat. Taky. Jára? Ne, to je 14. Ne. Možná 16. Máme, ne. No, to bude Taky. Pojďte na stranu. HDR. Tady. Vende. A hlavně pojďte na Dva ty. Ne, máme jich ve Tak musíte jenom jeden, protože oni ty mapy jsou akorát budu přihlášený. No ne, máme dva. No tak tu, já myslím, jestli máme. A pojďte na stranu. Ne, to je pořádku, já jenom, že nám říkali, aby... Jasný, jo, je to na počet. Je? Na mapu tam, kde budete brblátí. Tady. HDR. Já ty dám na start, jo? Dám pomoct.
to bude na 8 minuty. Ne, rychlý. Ale dneska já mám dneska z toho strach, jak to navrčí dál. Já nikam nechvátá. Tak zdar. No teď se uvidíme. No, to já nečekám, dám tebe se hodně. Dorazili jsme ještě krátce kalhotek. Že ta trasa pro ty děti je tak dlouhá. Tum neběží to. To ne. Když jsou rádi, že... Pojďte mě. Ježišimaria. Jo. No jo. Ty mladý, co si dal snímat s tím. Tak ona mi tady nechá a poběží ještě jedno. Ne. Tam je to a tady je tu. Tam je jedno. Stvarno, počkaj, to mi brzina. Silná trojka. Stejný brzy. Když se na to leze, tak musí počítat, že se to může stát. Solány jsou rozbavený. Nožím? Tak, nechce. To řídí. Sílu tady. No, od cíle hned tamhle, jako jo, takže Sílu dáme dole. do toho cíle to. Tady už to bude končit a teď vlastně většina si myslím, že bude teď. Tady, to neprobudu.
Budou no, ale málo kontrolce. A on to jinak nabíjí. Dělá stejně jako my, takže to doběhne tak 20 minut po nás. Já se to tam myslím. A ty kolikátou? Takže budete chlastat. To běžela tak dlouho, jo? 55. jo? Užila jsem si to. Tak kde jsi Aničku potkala, by mě zajímalo. Nikde. Počkej, jak nikde, ty jo? Já jsem nepotkala. Ne jo? Ne. Tak to jsou hezký věhlídky, jo? Já jsem vybíhala asi 16 minutě, no. Okay. Jo, ale potkali jsme Martina. Co? No Martin, ten už je dávno tady, jo. No, to Jak dávno, ty už je jo? tady dávno. My jsme ho potkali, když běžel to, no to... Běžel a My jsme běžel? byli, běžel, ne? Jo. My jsme byli na třetí kontrole. No já jsem ho potkala, když hledal, když tam šel s nějakým klukem a hledali první kontrolu. Říkám, mě dělej, já už jsem šla na druhou. Poběž, dělej! Dělej na výlet, tohle! Ty malí děti se vynětli, tady začnou potom hrozně rychle jako běžet, což je ještě koupají se do světy, což je hrozně fajn, ale tyhle ty větší, těm už je to úplně jedno, ty už to nezase. Kolik jsi jel kontrolovačku? Ale byla taková pohodová, jednoduchá. No, Ale prý tam byly na polívce. na pivu. To by vás době, kdyby si dal pivní polívku. No, to jo. Máme, ale kde je Julinka taky? Taky. Kde je Julinka? No tak si vyjdeš přední kapsy. Julinka ta bude šla ostatníkem, to převlíknout. A Áňa? Matej, máš tu čerou kousek. Máme, a kde je Áňa? Áňa, to ještě bude někde půl hodiny na trati. Měla by jezdit podle fábolů. Pojď! Otoč si se mi otáčíš, ty. Jak to tam mám dát? Nepoznala, víš, jak nemá naše krytá. Hele, teď běží Jana. Pojď, Jani! Tak kdo vyhrál? Já mám zamrzlý ruce. Mami, vyhrál ten, kdo tady tu. Vyhrál, každý z studu dorazil do cíle. Takže mi nedostane medaili. Teď jsi řekl, že nechceš vyhrát. Matej, dělej! Makej! Anička, prosím tě, buď... Makej! Už je to kousek jenom. Dali na tlati, ale pak běžela Makej. Pak asi běžela zase na... Pípnout. Tak. Dobrý. Protože neběžela na stál. Jde Anička. Ještě to není ještě 10 minut.
Tenhle to je. Ještě tady není? Ne. Koho vyhlížíš? Jo, naši Áňu. To asi jo, teda. Fakt hodila. To nějak přiletěla přímo. Bylo to docela těžké. Počkej, to je počkám. Jo, tak to se viděla. Ta trojka byla těžká. No. A to Niko jí dělalo problém tohle. Když se vyplatilo, že říkal, že by se vyplatilo to běžet po tom. Po těch cestách. A budeme muset na horní kopec. Oni říkali, tento ní, že dvojku na trojce by nemusel přes kopec. Takže by se mu to vyplatilo běžet po tom. My jsme měli trojku, to byla naše dvojka, tohle. My jsme měli takhle po cestě. Takhle okolo. Tady jsme byli takhle po cestě. No. To bylo úplně pohodový. Poběž, já už jdu. Jo. Už jsi z toho venku, no. Poběž, Filipe. Lidi jsou tady, za tebe čekají, poběž. Já. Úplatky. Honem cvaknout, pípnout. Moment, ty jsi žlouda. Tak a pípni. Píp. Kde je ten náš? Hele, kamera. Maky, pojď. Honem. Hezky, poběž. Nám se to Je to možný, že mi to neřekla ty. Jak je to možný? Teďka už ne. Netahej teď. Za to já tě nemůžu držet. Táta tě může pochovat, já ne. Já to tě taky nemůžu pochovat. Jdi obejmout strom nějaký. Pojď sem, pojď. Jo, ještě si budeš vymýšlet, jo. Ještě si budeš vymýšlet. A až uvidíš kontrolu, tak sama. Tak a nahoru. Už mě vidíš, tak utíkej. Doběhni to, utíkej, sama nahoru. No, vyber si. Hop, utíkej. Máma tam má hlavu, poté vyhlíží Ani. Čau, Stíleká vese. Za co? Kdo běhej? Ale já akorát... Někdo vidí tebe, nebo kolik ty bys měl taky? Jo, jako to nějaký tam byli. Právě, že tam některý tam byli, který tam jako nebyli. Já jsem jak jsem tady seděl, Mára má co, kolik je tam ještě? Přijdeš pozdě, tak už vlastně nečekáš vůbec na ty
No, akorát už běží čas. Jasný, když se přijdeš pozdě, tak něco startovalo. Já tím nechci tahat tady furt, jsi těžká holka velká. Mně se akorát stalo, že když jsem hledal trojku, tak jsem našel pětku. Což teda jako právě... Já nejsem na to, je to mě nechtěla je. Ale oni tam žádný jemličky nejsou. Ale jsou tam jemličky. Jo, bodobojky. Tam byla šance jít buď to tudy, nebo tudy. Marmeláda? Ty nemáš hlad? Já to vůbec nechápu. Z dvojky? Vyhodili se ode mě, no. Jo. A já jsem se rozhodl, že to poběhnu právě. Jsem běžel tudy. Hezky makej. Asi nebylo tohle. Jak je dědo? Co teď něco? Jo, ale to jsme řekli, Může na ní počkat, Ale zase pak bylo příjemné, že už jsem viděl, kam běžím. Asi nebyl ne, to není tam. To je jeden. Ahoj. Jak se ti běželo? No dobře, takový to byl běžák, no. Děti. Nevidím tě, vidím Áňu. Vidím tě, Áňu Bondou. Místa je tam nedlouho. 45 minut. Mohla vyhrát, než jste tam Mohla vyhrát, než jste tam soulad. Mami, to když jste ztratila. Mami, to když jste ztratila. Jestli se ztratí, tak se zavolá. Senky o pomoc. Ale jinak každý říká, že to byla hezká trasa. Já si myslím, že je hezčí než loni, podstatně. Tak držím palce. Anička říkala, že už ztratila všechny, ne. Tak ona byla taková zvědavá, ona se nevzdala, jo. Já když běžím, tak to učím. Prostě kontroluji strašný detail. Ale jsme na postupu prostě pořád, jo. A když potom jako běží, pak se podívá. Hezky! Pojď, dělej. Tak jak? Číňovatku nějakou tam se odpíknu. Nepotkal jsi Áňu? Jako když si člověk zeptá i Martinci potom v tady bylo nás, tak ona na to byla schopná říct. To jsem taky z toho, to jsem jí tam fotila. No možná, že jste to měli. No tak musím učit na Aničku, víš? Nebo běžte, já tady mám něco. Pojď do tepla. Pojď Maruško, pojď! Úsměv! Tady jde na kapra. Ahoj. Tak co? Tady na vítězství. No to jdou všichni takhle. Jel někam. No, to je jedno. Tam ty porosty jako byly takový... To bylo těžký, no. Ne, no tak byla tam ta cestička, veď, od toho to jako dobře to bylo udělané.
Tak co, Kluci, super, pojď. No a co vám dělá? Pojďte kluci, honem, jste šikovný, super. Běžte! Panáre, kluci! Jste v cíli! Pojď, Aneško, zaber, holky, pojďte, honem, už jste tady, pojď. Super, šikovný. Aneško. Tak já se jdu vyčíst, jestli mám všechny terčíky. Jo. Jo, před tím koncem. No tak vidíš, takovou tady. No, tak... Tamhle se někdo použít do... No, doběhni na stanice podívat a přiběhni zpátky. No to není žádný Bude to hrozně vážný, co když se Eliško, to ztratila. no určitě. Já jí podle Fábu. Staňte zpátky. Tak ještě stojí. Utíkej. Jdeme. Utíkej, staňte zpátky. Jo? Dělej. A musíš běžet, ne že půjdeš. Eliško. Chceš se zahrát? Utíkej, tamhle zpátky. Měřím ti čas. Někdo říká, říkám, poslední 4 kontroly máš se Fábou. Nebyli. A nebyli. Tak to může byli. Líku, poběž! A to by bylo horší. Nebo zadek, díky moc takový. Pojď. Krásně ti to jde. Zaber, poběž. Mě taky, Eliško. A brečím tady stekám se? No nic ne, to bylo asi tím, že jsem hezky běhal, víš? Ty jsi se flákala, pořád si chtěla jenom chodit. No tak běžte do cíle, nebo běžte do centra, zase vyčíst, a to není počkej. Někam to nejde. No to jsem potkala vlastně. No, my jsme se viděli to bylo zrovna tam, co byla ta cesta a byla tam no, klucenka, no, že ano. Tak? Čoně. Myslím, že to bude pěkný. No, to říkala hodně lidí, teda mi to zničilo. Já jsem ho schválně ani nevzala, protože vždycky tahám a je to úplně zbytečný. Tak jsem tentokrát říkala, hele ne, nechám ho foutit. No určitě. Ale bylo to, jak to Poběž! Pojď. Já, že to nevím.
My nevím, jak to měli, ale my jsme měli hele, jako člověk To bylo spíš přeběh. To je spíš přeběh. Tak se bude docela, když to něco stále. Tak si skákaj, Eliško. Tady jsme měli jedničku. Tady byla rovná dvojka, to byla značená takhle celý okolo. Takže to bylo taky docela velký. Jako ty přeběhy byly docela dlouhé. No. Nebo takhle, začátek byl dlouhý tady a potom tady potom už jsme to měli takhle jako nahuštěný, že to bylo vlastně všechno tady. No já než jsem došla na tu trojku. No. Že já znám nejvíc cesty, tak vždycky podle nějakých cestů. Je hrozná. No, na to ještě má to, já jsem se podívat třeba tam. Taky krmelci. Tady na louku mohli jste, no? Já půjdu asi tam zase. Taky ahoj. Když mám já kolik vybíhali vůbec, co jsem si nekoukala. Ale oni vyběhli po mně chvilku. Ne, před mnou. Vy jste měli 52. 50. je první. Terka 55. Já jsem běžela asi 53. Vybíhalo by 12:30. 11:30. No, tak 12:21, když jsem viděl říkal. Skoro kousek kolem nás. No. Pak jsme vylezli a pak jsme zjistili, že stanoviště je v té budově. A to jsme nemohli najít, tam to vůbec nebylo popsané. No nebylo, my jsme se vlastně nějak zeptali někoho. My jsme se taky museli zeptat, no. A já říkám, To je kačka, ne? Asi. Poběž, honem. Okay. Makej. Prostě brát. já jdu. Běž, no to víš, že určitě. Ahoj. Eliška. Ne, to tam nemám. Jo, dole, aha, já jsem si ji nevšiml. Nebude ti zima? Ne? Ne. Chytím se do Tak běž, no. bundy. Tak mám Elišku taky, chcete kýčout auto? Tak já jdu s tebou. Tak já si tam dojdu pro bundu. Jo. Tak jděte, utíkejte. Já to je na nic. Telefon mám. Telefon máš taky. Ona byla asi jo. Na hradě, my tam někam pojedeme. Jo, počkej, do toho. Jo, tady. Aha, kde to je? Ty neutíkej. Tak tam utíkej narazí, co? Da.
Běhavá. Já jsem přehlídala tu pětku a takhle jsem to tím oběhala. Ježišmarja. Ty bláho. Poběž, poběž, poběž. Počkej na mě, ty. Ahoj. Jo. Ale tebe jsem slyšel, představuji vás. Čekáte někoho, Nelo? Nevím. Na tátu. Nebo ne. Uďa. No tak, protože tady jsme, že s kočárem. Uděláme hopy. Hopy. Hezky teplo zabudil. Ten? Kapi. Hai? Emma?
Do toho, čup, čup. Super. Hezky. Do toho. Já ji zahodil po cestě, já jsem ztratil. Ale on, když se mu fandí, tak zahazuje masy a buzony a vrací se zpátky do prostoru závodu. Takže jsme jednou vítali potleskem. Já mám někde rodinu v lese. Takhle, z lesa nevím. Na svůj čas neodešel, protože toho tam skáněli na startu. Aha. A to jsem jako říkali, volali Šťovíček, no tak jsem šel k tomu. Jasně, no. A co říkali? Říkali, no tak už máš čas. Já říkám, to je mladej. Já to nejsem, já budu až později. Tak maximálně říct, že šel hlubinu, no. To jsem říkal. To jsem jim říkal, no tak později. Uvědom si, že to je v tom případě jeho problém, že tam to není problém pořadatele. Žlutý mrně, bílo-oranžový mrně, to není naše. Do cíle musíš ještě. Ještě kousek, ještě tady. Tamhle si to musíš stapnout. Byl jako zmekčel. Takže asi půjdeme, ne? Jo, půjdeme. Byla by nám tady zima. No. A my... Že ono je to strašně, já vím. Ale že se člověk neluskne, no, nějaké chce trénovat víc, no. Záleží. No ne! Pořád, když ji nabídám, hele, jak tě ohlídám tohle. A ne, to my zvládneme, anebo je odveze, buď se zima, to je prostě takhle pořád. No takhle si nabídám, to je to myslím, že mlčet jste se užili až na skáču. A tady zrovna to dělá tak, a tam mě i tu malou teďka učí, a mě učí prostě, aby na mě byla zvyklá, aby prostě, aby to neměla trauma, když máma momentálně byla někde pryč. No takhle zaklepat, že Evča ani dám jako nejsou. Že by babičky u dědy prostě. A já jsem zase že budu jako klidně téčka nebo prostě, aby měla to podle toho, že bych se opila dělat, abych to nepředala. Ráda! Mě ruply záda. Takže hledám, protože mám vaše klíče. Odchod, jo? Dobře, ale tak udělám nějaká. Jo, dobrý, no ne na oběd, jdeme na náka. No to potom, prosím tě, to právě proto to potřebuju toho. No jo, to jsem myslel, ale jsem chtěl počkat. Jestli je jinam než k severu, tak to nemá cenu. No, asi ne, no. Cílem. Hej. Mají hej. Máte houpa? Kamarádi jsou půl hodiny pryč. Co jsi tady udělal? Tak jako poslední kaprovka. Tam se bude ještě rozhodovat, já jsem prostě nechtěl, no, já jsem tady nevěděl.
Makej, Řebeku, makej, makej, makej. To už asi všechno. Ale já musím jít. Není žádná tvoje máma. Máma je v lese. Mámě. Jsi pitomý chudá. Vždycky si má buď na nohy, nebo na ruce. Ach jo. Čekej. Vynoha, pomoci nevím. Čekej. Ne, Lindo, nechci. Dobře, okej. Vidíš, jak to jde? No. Je strašně, musíme vymyslet něco. Jo, ty věci. Přesně. Nice. Nice. Utíkej, co nejvíc můžeš. Šup, tam je poslední. Šup, rychle. Páňo. Tady. Nelo. Páňo, Františku, pojď, že tam tě někdo sejme. Rychle. Je to kápuci. A je to. Ty obrátíš. Vysoko. To je vlastně. To jsi viděl, ne? Já teda v tom nevidím. Podběh někde mezi velkou tělkou. Začíme oni na tom hovadným čerpání. Já ji budu. Já jsem šel ještě Jak to zají hokej? Pomalu půjdeme s kočárem. Co? Možná to běhne. Co? Já asi budem. Jdem. Bogana si viděl někde?
Máma nepřijde asi. Říkala jsem se, že Je člověk schopen se skoro v každém věku, když to nedělá, tak je schopen se zlepšit v každém věku. Mhm. Jsem se utěšil. Jsem to nikdy nedělal, nebo neběhal, takže mi to moc nebavilo. Myslím jako normálně, že lidi, že chodí si tak jako zaběhat každý den. Ale vím, že když začnu, můžu se jako vlastně zlepšit. Mě fialový prst. to bych nenatáčela. Vyběhli ještě do velkou podvojící. My dali asi jednu kontrolu, jsme dali. Se tam strčili. Teda vyběhli do Prahy, tak jsme tam prostě jenom někam ke světlu a ptali, kde jsme vůbec. A doběhli, jsme vzdali. Všichni seděli a přemýšleli, kdy nás budou hledat a jak. Ahoj. Čau. Tak poběžte. Taky to má. Nemají 106 ještě. Prej. No 106 běžej, jo? 106 nemají. Já říkám běžej o 106. A myslíš, že já to v Radomyšli dělám jinak? My jsme se spletli a máčkli jsme ještě 100. To asi Aha. je problém, nejde. Já myslím, že ne. Kontrolu, tamhle. 106 jsme byli, ale teď jsme si to spletli s tou 100. Takže ještě 107, tamhle, šup. 107 pípní. Na kontrolu, pípni, tam. Nějaký vody. Máš
A tady se prej ztratí všichni. Hrad je prej začarovaný. Ty vole, tady to. No tak zavezi se. Poslední jsme. Tomáše. Jo, jo. No protože musí. Ale mě musel přeběhnout už. Najednou jak bylo veselý už na jedničku, já jsem již asi neběhl. Já jsem všechno dál. To je radost, už doběhl. Tam. Tady. Jo, honem, do toho. A kde si mám pípnout? Nejedno, obě jsou stejný. Utíkej! Do toho. Tam. Ještě tam a tam do toho spionu si to pípni. Utíkej! To je svůj bajko, banán. Honem si pípni. To je svůj? Já to jsem si sám. Jo. Honem taky. Já nemám pípání. Ty nemáš? Ne. Aha. My jsme se zabloudili.